Ahoj, vítejte na iFDrive.cz, vítejte v Mnichově. Tohle za mnou, no, než vám to řeknu, tak vám řeknu něco jiného. Maybach, jakožto luxusní značka, tento rok slaví 100 let. Opravdu, v roce 1921 byla založena a je to 100 let. No a Mercedes, pod kterým Maybach teďka patří a vlastně pod kterým nyní přichází luxusní verze jeho nejluxusnějších aut ve verzi Maybach, tak se rozhodl oslavit toto významné výročí tímhle. Tohoto je prosím Mercedes Maybach EQS Concept. Na mě je to zvedově možná trošku moc, možná by se mi to líbilo, pokud bych byl zhýralý excentrický milionář, a možná ani tehdy ne, ale vzhled nechám na vašem osobním uvážení. Pojďme se podívat na to, co to je vlastně zač. Je to ohromné, ohromné auto, postavené na stejné platformě, na které příští rok vyleze elektrické EQS SUV, to znamená velké elektrické SUVčko s dojezdem přes 600 km a ultimátními parametry. Tohle je ale ještě o level výš. Je to zatím koncept, to znamená, není to reálné auto, ale třeba se něčeho podobného brzo dočkáme. Ten design je velmi uhlazený, fluidní, máme tady krásný dvoubarevný lak. Pojďte si všimnout tyhle ty ohromná 24-palcová Maybach kola, to je něco enormního, to jsou jak kola od traktoru, neuvěřitelný. A pojďte se podívat na tyhle ty malinké detaily. Všude tady jsou malinká loga Maybach, která najdeme nejenom tady ve světlech, ale i tady na Bčkovém sloupku. Samozřejmě tady máme výjížděcí kliky a pojďte se podívat tady dozadu, kde potom máme styling, který je podobný jako právě u EQCčka, to znamená současných Mercedesů elektrických. Máme tady opět ten LED proužek, který se táhne po celé šířce, ale ještě obohacený o takovýhle malý chromový detail. Vypadá to ohromně luxusně, moderně, futuristicky, je to něco neuvěřitelného. Takže tohoto je Mercedes-Benz EQS Maybach Concept. Mercedes říká, že nejdřív přijde ten klasický EQS SUV, který dorazí příští rok na trh. Tohle to možná dorazí v nějaké pozměněné podobě zhruba v roce 2023 nebo později, tak uvidíme. Samozřejmě vevnitř nejluxusnější technologie a hyperscreen, všechno to, co Mercedes dneska ukazuje ve svých produkčních autech, tak najdeme i tady. Takže tohle, tahleta opravdu obluda ohromná, luxusní Mercedes-Benz EQS třeba se jednou objeví i na českých silnicích ve verzi Maybach a SUV. Takže uvidíme. Díky moc, mějte se hezky a hodně mě zajímá, jestli se vám tohleto auto fakt jako líbí nebo nelíbí. Dejte mi vědět v komentářích pod článkem a pod videem na YouTube. Jsem zvědavý na vaše komentáře. Díky moc, mějte se hezky, elektrické jízdě zdar.